Čau, vítám vás u dnešního rána. Dneska tady máme video a po asi měsíci, to je docela hustý, po měsíci se natáčet, je to velký rozdíl. Doufám, že se vám líbí mé pozadí, který jsem tady vymyslel. Doufám, že se vám líbí světlo tamhle nahoře a světlo v pozadí, ta červená, doufám, že se vám líbí. Pokud se ptáte, čím je to udělaný, tak je to tady to světlo, je to vlastně to, o kterém jsme se bavili v jednom z předchozích videí. A takhle si myslím, že to vypadá úplně geniálně. A tam nahoře je země koule, takže doufám, že se vám tohle líbí. A my se jdeme vrhnout na videjko o novém koníčku, který jsem začal teď dělat. Jelikož každý máme nějaký koníček a myslím, že to je dobře. A mým koníčkem se stal car spotting. Pokud se ptáte, co je to car spotting, tak je to odvozený z angličtiny. Je to vlastně car spotting a je to vlastně hledání aut nebo prostě natáčení aut při nějaký jako různý třeba jako procházce a tak. A to mě teď extrémně baví, jakože to je úplně že neskutečný. A dneska se teda něco povíme o tomhletom koníčku mým novým a jak to vlastně funguje a tak. Princip je dost jednoduchý, vlastně jenom vezmete buď telefon, anebo právě foťák a jdete prostě natáčet auta. Já teda mám ještě k tomu vlastně to, že vlastně i fotím, samozřejmě na foťák, ale snažím se hlavně fotit, jelikož chci naučit různě tu, jakoby, jak to říct, prostě se chci naučit tu kompozici, jak fotit auta, jak fotit třeba kapotu toho auta, jak fotit zezadu to auto, jak ho fotit prostě celkově. A takže se to teprve ještě učím a baví mě to, jakože to je fakt jedna z věcí, která mě začala teď v poslední době bavit. Počítám do toho i samozřejmě natáčení videí, to mě baví pořád a doufám, že dlouho nepřestane. A takže prostě vezmete jenom telefon, foťák a jdete natáčet. Jak jsem se k tomu ale dostal? Musíme se k tomu přesunout asi do roku 2013, kdy mi vlastně byly 4 roky a už jsem asi uměl mluvit, myslím, že to bylo 2013 nebo 2014 a prostě když už jsem začal mluvit, tak jsem jako věděl spoustu těch známých značek, jako je třeba BMW, Audi, Mercedes, prostě tyhle ty základy, jo, tři základní auta a Škoda. A prostě já jsem je poznával úplně jak blázen, já jsem prostě koukal na ulici a prostě říkal Audi, jo, a prostě jako už v tu dobu jsem začal jako milovat auta a vydržel mi to dodnes, což je jako fakt hustý a hrozně se mi to líbí, že jsem jakoby neskončil, jo, že jsem prostě fungoval dál s těma autama a to mi přijde jako extrémně hustý. Takže takhle jsem se k tomu dostal, ale pokud se vrátíme zpátky, tak ještě než půjdeme teda zpátky na téma tohle videa, jak se vám líbí, že v každém videu měním jakoby takhle prostě krásně to pozadí. Mně se to líbí, vždycky přemýšlet nad tím, jak to udělat, takže tohle se mi moc líbí, takže mi určitě dejte do komentářů vědět, co si o tom myslíte a třeba tam napište nějakou kritiku, no. Ale konstruktivní, prosím vás. Takže napište, jak se vám tohle líbí. Ještě bych si chtěl koupit jedno to světlo, o kterém jsme se teda dneska bavili. Takže to bych si chtěl určitě koupit a abych mohl mít třeba tady takhle ze stran dvě jakoby barvy. Jo, takže pokud si myslíte, že to je dobrý, tak dejte like a napište do komentáře, jak se vám líbí tohleto pozadí klidně i, protože tohle bych chtěl používat jakoby do těch videí častějiš, jo, takže můžete říct, jak se vám to líbí. Jdeme dál. Teď už se dostáváme k tomu, co jsem jakoby vyfotil, co jsem zatím za ten měsíc, dva stihnul vyfotit, tak tady třeba máte nejlepší videa zatím. Tady máte teda zatím jedno Gčko, což je vlastně Mercedes upravený na Brabus, jo, můžete ho tady vidět takhle krásně. A poslouchejte jenom ten zvuk, ten je úplně že extrém. No, to by asi stačilo, myslím. Potom další, co tady máme, to jsem musel napsat, protože to je dost těžký název. Tohle je Ferrari 296 GTB. Odhadovaná cena tohle auta je 6,5 milionu korun. Tohle je fakt hezký auto.
Jo, tohle bohužel nejelo, jenom to stálo. A tak jsem to vyfotil, tam se mi hodně líbí tato fotka, která je vlastně ze předu jakoby toho kufru vlastně. Kufru, no vlastně jakoby předku, vlastně přední kapoty. Jako chtěl jsem říct, fotka předního motoru, ale ona to motor má vzadu, takže jako úplně to nedávalo smysl. Takže prostě předku, jo. Tahle ta fotka, tady už jsem trošku vychytal tu kompozici toho auta a celkově kompozici toho focení a prostě chápete, prostě jako jsem to jako takhle už tam jako tak nějak jako viděl, no. Potom jako další auto, tady máme Porsche 911 GT3. Tohle je jakože moje úplně že vysněný auto, kámo, fakt. Jestli bych prostě měl na výběr mezi všema autama světa, tak bych se asi vybral Porsche 911 GT3 RS. Protože to je prostě krásný auto. Já prostě miluju Porsche. Miluju, kámo. Prostě oni dělají tak hezký auta. Až na toho starého Macana nebo Cayena nebo co to bylo. To bylo fakt hnusný auto, to se mi fakt jako nelíbilo. Jeho odhadovaná cena, právě teď taky asi nějakých 5 milionů. Což na sportáka je taková střední cesta, no, jakoby. Takže úplně nevím. Potom tady máme Lamborghini Huracán Evo Spider. Co znamená Spider? Spider vlastně je cabrio Lambo, jo, prostě když celkově i podle mě Ferrari to dělá, že prostě vždycky, když to cabrio, tak to má v tom jméně Spider. Takže tady můžete vidět Lamborghini Huracán Evo Spider. Jeho odhadovaná cena je nějakých 8 milionů korun. Takže to už je solidně drahá srandička. Tohle je taky Lambo, jo? Tohle bude taky Lambo Huracán Spider. Nevím, jestli je to Evo, upřímně nevím. Myslím si ale, že asi ne. Ale to není jako jen tak nějaký auto, jo? Prostě, který by tam normálně jelo. Ale záleží i na tom, kdo v něm seděl. A v něm seděl Kazma. Pokud neznáte Kazmu, tak natočil film, dělá one man show a tak dále, takže... Všechny tyhle ty fotky, ale i nějaký videa jste mohli vidět na mém novém Instagramovém profilu. Ano, udělal jsem si proto nový Instagramový profil, protože prostě chci ty fotky sdílet někde jinde, než na tom mém hlavním Instagram profilu. Takže ten máte tady, máte jak se jmenuje, dole v popisku máte odkaz, takže se můžete v klidu prokliknout na ten profil a můžete mi tam dát třeba follow, což byste mohli i na mém hlavním Instagramu, takže tam taky běžte a dejte mi follow. Děkuju moc. No jo, ale kde vzít místo, kde tohle jako fotit a natáčet? Vytipoval jsem si pár míst, který jsem našel někde jinde tady v Praze, kde se s hlukou drahý auta a lidi, kteří mají hodně peněz, což já nemám. A vyšlo mi z toho, že nejlepší místo na natáčení a focení aut v Praze je právě Pařížská. Což je taková ta drahá ulice, která je hned u Staromáku. Jenom takový fun fact, je to 19. nejdražší ulice na světě. A tam se právě teď vydáme. Takže let's go. Tak jo, vyrážíme do Pařížský. No, dobře, teď mě nevidíte. Vyrážíme do Pařížský a jo, vezmu vás sebou. Tady vlastně dole. Tak mám připravený baťoch, když vám ho takhle ukážu, tak tohle všechno si beru, jo, tady mám sluneční brýle, tady mám baterky, tady mám různý příslušenství, tady mám filtry, asi si dneska vezmu ten ND filtr, protože si myslím, že by to mohlo být dobrý to s tím zkusit, protože ještě jsem úplně nenatáčel s tím ND filtrem, takže bych to rozhodně chtěl zkusit. A jo, my jdem, takže jdeme na to.
Tak jo, co jsme za tenhle ten den nafotili, je toho docela dost na to, že to je vlastně všední den, tak to byly dobrý kousky. První, co tady máme, tak je tohleto Lambo, jo, je to Urus, je to dokonce předělaný na Mansory, nebo jak se jmenuje, je to podobný jako Brabus, jo, prostě předělávají to ty auta, jak ty motory, tak i vzhledově to jako předělávají. Takže to bylo Mansory. Potom jsme tam měli Ferrari, to jsem vyfotil vlastně na Malostranský, jakoby u metra. To bylo docela hezký, ale prostě Ferrari má být červený, sorry. Ferrari má být prostě červený. Potom, to už se ani nepamatuju, jako bylo tam pár BMWček, Mercedesů a Porscheáků. Možná vám tyhle ty fotky přijdou trošku divný, jo? Že jsou takový nevýrazný a takový... Protože nejsou upravený. A udělal jsem to tak, že ty upravený budou při vydání tohle videa na tom Instagram, o kterým jsem vám dneska říkal. Takže tam se rozhodně běžte podívat, dejte mi tam follow. A jo, to je asi všechno. Tady ještě budete mít nějaký fotky, na který auta jsem trošku zapomněl. Třeba na tohle Bronco, jo, to je taky docela hezký auto. No nic, vracíme se zpátky do videa. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like. Dejte like, protože podle toho se rozhodne, se budu natáčet dál. Ne, dělám si srandu, já bych natáčel stejně dál. Ale ten like dej, takže... Já tě vidím, já vidím, co děláš. A dej odběr, jo, prosím tě. Měli jsme 400 odběratelů, teď máme jenom 395. Jdeme dál, hoši. Prostě musíme se posunout. Tak jo, já doufám, že jste rádi, že jsem zpátky. Byla to měsíční pauza, už jsem to fakt nedával. Psal jsem přijímačky a ještě nemám dopsaný, mám dopsaný jenom první kolo, který se psal v pátek, teď je sobota a já už jsem to prostě nemohl vydržet, já už jsem se na nás tak těšil, lidi, fakt jsem se na nás těšil. Takže mi držte palce na neděli, vy to teda uvidíte až příští neděli, takže no, nic, mějte se, čau, příští neděli se vidíme, čau.